Řekl ahoj lidi, tady Jablko a konečně jsem přišel na to. Tohle jsme hráli, myslím, že v prvním nebo v druhém dílu tady Robloxu, ale to je jedno. Ale podívejte, stav Inconen, to znamená, že mám prvního toho a vyděláváme fakt hodně, už mám 500. Jo, a tohle znamená, co, nevím, ale jako celkem bych tu chtěl uklidit lidi. Jo, tak to bude hodně peněz. No, to je jedno. Já to tady vždy se furt úplně vyklikávám. Co vám sice pomalu moc, celkem. Hoď, 20, 30, 40. Ty jo, ten pracovník je fakt dobrý. Já se jenom koukám, aby se měl mít ruce v pohodlí, víte. Tak jo, takže teď jdeme uklidit. Tak, co bychom uklidili? Asi tohle. No, hned to vypadá líp. Promiňte, mě tady spadl to. Já se jenom na něco podívám, je dobrý. Takže jdeme zase makat a když si koupil upgradey. Glock. Upgrade ofice. Já chci sebe upgradeovat. Lidi, prosím, napište mi do komentářů, jestli to tam najdete nějakým novým videu. No, ale to je jedno. A kolik to stojí? 625. To mi strašně ulehčuje život. Jo, a jen abyste neviděli, tohle točil taky Housebox. Takže tak. Já vím, že tohle je asi nudová chvilka, ale nebojte. Příště, až tohle budeme dělat, tohle bude série, abyste nevěděli. Takže... takže mi dejte odběr, ať tohle samozřejmě vidíte. Ať víte. Takže mi dejte odběr. Pokud se vám tohle video bude líbit, udělám sérii. Pokud na tomto videu bude 10 lajků, bude tohle série. A takže tak jo. Já to jdu teda upgradenout. Co má lepší? Nevím. To bude vydělávat víc peněz? No jo. Takže tohle bude série, takže mi dejte odběr. Ať víte všech, ať vidíte tuhle sérii. Jo. A jo, já už dávám 2. Jo, takže mi fakt dejte prosím odběr, ať vidíte tuhle sérii. Co?
Hej. Počkat, kde je menu. Ach jo. Já se tu, no jestli... Co? To? No, vidíte? A teda to, takže promiňte lidi, tohle teda asi nebude série, ale z Robloxu samozřejmě bude série. Nebo víte co, já vám udělám z jednoho sérii. Jo, takže jak ještě, co byste vás nemohlo zajímat, jestli jste dokoukali až sem, já vás prosím teda ten odběr, ať víte o téhle sérii na Robloxe, já vám vystříhám to, jak tady hledám nudně hru. Takže lidi, teď jsem na něco kápl, ne kápl, jako ale... Jestli se nepletu, tohle točil Hryderko. Jen abyste nevěděli, já je neznám, jo? Neznám, jenom tahle jako z videí. Prostě, já nechci koupat myši, i když ti asi potřebujou. Ne? Co? Ach jo. Co? Takže mi fakt dejte prosím ten odběr, ať vidíte tuhle sérii z Robloxe. Takže tak. No. 2. Kolik stojí další tenhle upgrade? 100? No tak nic. Takže jdu sbírat další myšky. Tak už vím, proč je potřebuju vykoupat. Hop, hop. Hop. Šup. A všem jsem to upgrade. Co? Tohle mi přijde nějaké divné. Takže fakt prosím, dejte mi ten odběr. Fakt sledujete tuhle sérii, budu strašně rád. Hezky se vykoupejte. A jo. Už tam mám 2 popelnice. Takže... A já myslím, že pro toto video by to bylo všechno. Takže čau lidičky. Tady se rozloučíme s padajícíma myškama. Takže